kategorii číslo jedna bohužel nebude stát na stupni vítězů František Karban, protože je čtvrtý. Ale i tak mu gratulujeme a děkujeme za účast. Na místě třetím bronzovém bude stát Miroslav Kalenda. Jinak já vám Chmírovi ještě řeknu, že to je, kromě toho, že to je jezdec, je to taky jeden z organizátorů a má velikou zásluhu na tom, že se tady ta traktoriáda může konat. Míra je třetí. Druhé místo. Pepa Moravec. A vítězem této kategorie je Josef Kotrba. Takže tomu gratulujeme. A samozřejmě čtvrtému Františku Karbanovi cenu neupřeme. Akorát, že nebude stát na stupni vítězů, ale ať si sem pro nic pochopitelně přijde. Gratulace všem čtyřem a děkujem, že jste tady byli a že doufejme, tady budete i v příštím roce. Takže čtvrté místo František Karban. Kategorie číslo dvě, domácí výroba silné 4x2, 5 účastníků a umístili se v tomto pořadí. 5. místo Jiří Zahradník. Prosím, ať si přijde taky pro cenu. Čtvrté místo Jiří Herbert. No a teď už ty stupně vítězů. Bronzový stupínek. Trojka, třetí místo David Zahradník. Stříbrná příčka, Karel Kofránek, druhé místo. Tram teda dá, žádné velké překvapení, první místo. Jiří Nekola. Opět minuta slávy pro kamery. Gratulace. A můžeme jít na čtyřku, čtvrtá kategorie traktory sériové výroby do 25 koní. 4 účastníci a tyto výsledky. Čtvrté místo Josef Jakl. Pepo, děkujeme za dobrý výkon. Gratulujeme a teď jdeme na bronzovou příčku a tu získává Jakub Jakl. Kluci jste borci, oba dva. Postav se na stupně, ty jsi to ještě moc nevyhrál, viď? Zvykej si, takhle to bude chodit.
Třetí místo tedy Jakub Jakl. Druhé místo patří Jakubu Šibravovi. Jestli mi někdo chce říct, že mám vyhlásit prvního, tak to bude teď hned. Jo, ještě toho prvního. Přátelé, prvním borcem, který tedy se postaví na ten stupeň tam nejvyšší, je zároveň nejstarší závodník celého vašeho startovního pole, pan Jan Mareš. Tak to je veliká gratulace. Pan Jan Mareš nikdy nechybí na Zdeslavické traktoriádě. A to je potřeba skutečně ocenit. Gratulace všem čtyřem. Všichni jste dobrý. A všechny vás rádi uvidíme ve Zdeslavicích zase za rok. Šest účastníků v páté kategorii, tak to vezmeme od toho šestého místa. Na stupni vítězů nebude stát, ale pro cenu si přijde. Na šestém místě... Potřebuju uvolnit ty stupně vítězů, přátelé. Šesté místo Radek Jelínek. Páté místo, prosím, aby si přišel pro cenu Otto Sykáček. Čtvrtá cena, přátelé. Bramborová medaile. Milan Bláha, tak jeden z těch tradičních účastníků, který se tady zúčastňuje pravidelně. Čtvrté místo Milan Bláha. A pojďme na medailové stupně. Třetí místo obsadil v této kategorii Lukáš Zámyslický. První jeho start ve Zdeslavicích a hned třetí místo. Výborný výsledek. Třetí místo Lukáš Zámyslický. A stříbrná příčka. Pozor. Na druhém místě se umístil Štěpán Sykáček. Získává tedy cenu pro druhé místo. Nemluvte mu do toho. A pojďme na první místo. Není to zas tak veliké překvapení. První cenu získává Josef Náhlovský. A to já už jsem vám to tady říkal během dne, to je hlavní organizátor, tak Bodej by nevyhrál, že jo? Tak to máme kategorii číslo 5, traktory seriózové výroby do 47 koní a jdeme na šestku. No a teď máme kategorii číslo 6, traktory seriové výroby do 77 koní.
Vážení, tady je celkem 10 účastníků, takže nevím, jak se to sem narovná, ty všichni. Nebo že by se šoupli ty stupně kousek dál, no, jak se s tím popereme. 10. místo Lukáš Beneš. Tak, gratulace, poděkování za účast a jdeme na 9. místo Jakub Šaněk. No a pro cenu za 8. místo si přijde až z Holomu otca Karel Spáčil. A druhý! Gratulace a doufám, že se za rok zase uvidíme. No a 7. místo Roman Jirovský. Přátelé, a 6. místo patří Jakubu Kulíkovi. A 5. Prosím, aby si přišel pro cenu Honza Cafourek. Jeden z nejmladších účastníků, ale ne ten úplně nejmladší. Honzo, za rok zase. Čtvrté bramborové místo Jiří Cafourek. A půjdeme na stupně vítězů. Na ten bronzový stupínek se postaví a do Pertoltic si odveze cenu David Beneš. V bratrském souboji byl lepší. Třetí místo David Beneš. A druhé místo obsadil Josef Kulík. No zvykej si. No počkej, ale on bude první, ne? Jo, díky. Už zavodili dvouma traktorama. To je jedno. Na chvilku. Jo. Děkuju. No a teď tedy tram-tadadá. První místo, závodník s číslem 24, Jakub Kulík. Jo, no pojď, já tě tak rád vidím, ty jsi už dobrý. Borec, první a šestý. Kdo to má? Takže zase gratulace, jste borci. Děkujeme vám za účast, za kvalitní sportovní výkony a za rok zase na viděnou. No a teď tedy pojďme na poslední kategorii číslo 7. Traktory sériové nad 80 koní. A tady bylo 7 účastníků, přičemž na 7. místě skončil Lukáš Beneš.
Tak, už je to všecko jasné. Sedmý je Lukáš Beneš. A na šestém místě, tak říkajíc o prsa korejské ženy, je jeho brácha David Beneš. Jsem furt lepší! Porazil jsem ho! Já jsem spokojenej! Jseš taky starší, viď? A jednou jsem ho porazil, a to nesnes. Děkuju! A já mám víc páru, od králíko než práce. Dobře, jedeme. Děkujeme. No a přátelé, teď prosím, opravdu si připravte dlaně a hlasy, protože pro pátou cenu si přichází 14letá Eliška Veselá. A klobouk dolů. Jediná žena v našem startovním poli. Páté místo. Benešové, ona vás porazila. Já se za to nestydím. No dobře. Tak to bylo jo. Jenom mezi mnou a jim. Máte se co učit. Máte od toho. A jdeme na čtvrté místo. Takže brambory si odtud, pomyslné brambory, aby to nebral někdo vážně, si odváží Luděk Král. Čtvrté místo, Luděk Král ze Štípoklas. No a stupně vítězů obsadí tentokrát ten třetí stupínek, patří Tomáši Kmochovi. Pojďte se chlapi, jo? Takhle si to jezdí. Takhle se to jezdí, to je borec. Třetí místo Lukáš Kmoch, Tomáš Kmoch, promiňte. Druhé místo. Tomáš Veselý. Tomáš Veselý se svými ratolestmi, to jsou 100% jednou taky jezdci, pokud už ne příští rok. Tady nám to mládne. A jdeme na první místo. Už je obsazený. Tomáš Náhlovský, který to vyhrál, má smůlu. On je místní, tak mu to předáme tady. Tak, Tomáš Náhlovský. V náručí se svým synem Mikulášem. Jak jste si všimli, naprosto skvělý starter a budoucí závodník. Gratulujeme. Tak, děkuju. A ještě tady máme tři ceny. A sice nejmladším závodníkem je Kuba Jakl. 10 let. Kuba Jakl si přijde pro cenu pro nejmladšího závodníka. Jak už bylo řečeno, nejstarším závodníkem tady dnes byl už tradičně Jan Mareš.
Nejenže je nejstarší, ale taky vyhrál svoji kategorii. Takže gratulace Janu Marešovi. A to úplně nejlepší nakonec. Cena pro nejlepší ženu. A že jich tady bylo. Tak, Eliška Veselá. Eliško, pojď si pro cenu. No mezi ženskými je asi nejlepší. Kamery, klapky. No a přátelé, máme to vlastně za sebou. Já vám děkuju za účast všem. Řekl bych takový to zdeslavický tradiční. Byli tady závodníci dobří, závodníci lepší a závodníci nejlepší. Závodníci špatní sem nejezdí. Takže děkuju vám za účast, jestli vám ještě něco poví Pepa Nálovský jako na závěr. Náš šéf, vítěz a vůbec. Pepa Nálovský. Nejsem žádnej hlubší, ale chtěl bych vám všem poděkovat, hlavně divákům a závodníkům. A doufám, že příští rok, jestli to bude, bude 10. výročí, takže vás tady všechny chceme zase vidět. Děkuji, Josef, a já vám všem přeju šťastnou cestu domů. A až přijdete domů, tak se pochlubte tím, co jste tady dojeli. A vyprávějte každému, jaký je to ve Zdeslavicích. Tak, sportu zdar, na shledanou.